Neustále zlepšujeme péči o vaše oči. Používáme stále dokonalejší lasery nejnovější generace Carl Zeiss. V Duovizi odstraňujeme dioptrické vady bezpečně, bezbolestně a rychle. Za kvalitu své práce ručíme. Poskytujeme doživotní garanci laserové péče. Vezměme si případ Zuzany, asistentky v reklamní agentuře. Celý život snila o tom, že se jednoho dne probudí a najednou uvidí vše kolem sebe jasně, každičký detail. Jako každé ráno zazvonil budík a sen byl fuč. Jako každé ráno opět hledala své brýle. Ale dnes se něco změnilo. Zuzana tomu nemohla uvěřit. Sen, který snila každou noc, se vyplnil. Dnes je její první den bez brýlí. V minulosti měla Zuzana před operací očí strach. Doslechla se však o nové šetrné metodě s názvem DuoLASIK HD. O tom, že tato metoda je vhodná i pro ni, ji přesvědčily tři věci. Rychlý a nenáročný zákrok, maximální bezpečí pro oči, vynikající kvalita zraku po zákroku. DuoLASIK HD je zákrok výjimečně šetrný a bezpečný. Oční chirurg při něm používá nejrychlejší laser na světě, femtosekundový laser Visumax od Carl Zeiss.
Zuzana je aktivní a hodně pracuje s počítačem. Oči a zrak jsou pro její práci a život to nejdůležitější, co má. Proto chtěla najít pro své oči to nejlepší. Duolasik HD jí pomohl zbavit se brýlí geniálním způsobem. Zuzana dnes vidí skvěle. Celý zákrok byl jemný a šetrný jako dotek peříčka. Poskytujeme špičkovou oční péči s využitím technologií Carl Zeiss. Duovize, jistota pro vaše oči.